Jo, tak ale, tak já teda každoročně vás zase vítám. A možná dopředu se omlouvám, že ten název, nebo omlouvám se, že ten název není úplně přesný, protože tu přednášku máme dopoledne, ale jsem to dělal jako večerní věc, protože chili se nejlíp jí večer. Omlouvám se všem, kteří chili rozumí, jestli tady budu vykládat nějaké blbosti, ono to je vždycky tak, že ti začátečníci a ti, co tomu nerozumí, tak o tom nejvíce mluví. Takže tak, zdravím všechny diváky. U YouTube zdravím svoje studenty i ty bývalé. Zdravím zejména Katku U, které dlužím langoš. Tak, pojďme teda na to. Já jsem to nazval tak, jak jsem to teda nazval. A co to vlastně vůbec chili je, tak je to teda rostlina rodu Capsicum, česky paprika. Souvisí vlastně s kolonizací Ameriky, protože do té doby bylo chili ve zbytku světa neznámé a přitáhli ho sem ti kolonizátoři, zejména teda Španělé a Portugalci. A vlastně, ačkoliv si spousta lidí myslí, že třeba chili pochází z Asie, tak ve skutečnosti do té Asie to právě bylo dovezeno až po objevení Ameriky. Takže to, co se třeba pěstuje v Indii nebo v Indonésii, tak jsou vlastně v podstatě se to tam pěstuje díky tomu, že to tam ti kolonizátoři zavezli, i když jakoby, je to populární právě tam. Tady máte nějaké názvy, které se jakoby pro chili používají. Hodně to souvisí s tím, takové výrazy, jako je třeba pepper nebo paprika, peperon a takhle, tak to souvisí s tím, že když ti kolonizátoři do té Ameriky přijeli, tak tu rostlinu neznali, ale ta chuť jim připomínala pepř, proto to pojmenovali tak, jak to pojmenovali, proto se třeba řekne paprika nebo pepper. Jsou tam ale i jiné výrazy, jako je třeba právě to chili anebo achi. To jsou vlastně ty výrazy domorodé, které se pro chili používají. No. Ještě se používá taky výraz kajenský pepř. Je to určitá odrůda papriky, která pochází právě z té oblasti té francouzské Guajany, z okolí řeky Cayenne. No, podle toho vlastně ona dostala název, byť to třeba jako biologický pepř samozřejmě není. No. Ale tím, že to pálilo, tak to prostě pojmenovali tak, jak to pojmenovali. Tak, co se týče těch odrůd té papriky, jako chili se používá celkem 5 odrůd, oni jsou ještě nějaké, které rostou třeba divoce, ale ty nejsou až tak zajímavé z toho hlediska kulinářského, ale je takových 5 základních odrůd, které se pěstují. Taková ta basic odrůda je paprika seta, latinsky Capsicum annuum. Je to ta, vlastně, na které by asi každý, který chili třeba pěstuje, měl začínat. Je to ta, s kterou se nejvíce můžete setkat třeba v obchodech. Když si půjdete koupit papriku normálně na váhu nebo takhle tak, ať už je sladká nebo pálivá, tak by to mělo být Capsicum annuum. To znamená, ta pálivost se pohybuje někde od nuly, což jsou ty nepálivé varianty, až po nějakých 100 000 jednotek pálivosti. A patří sem třeba odrůdy jako je Cayenne, Jalapeno, Anaheim. To jsou vlastně, já to vždycky, když tam mám ty názvy, tak to vždycky odpovídá tomu pořadí těch fotek. To znamená Cayenne, to je takový taková ta dlouhá paprika, která je pálivá. Jalapeno, to možná budete někteří znát. Na jalapeno je typické tím, že zralost se pozná podle toho, že to je rozpraskané. To znamená, i když je třeba ta paprika zelená, tak se nejčastěji sklízí právě, když začne praskat. Že to takové to znamení, že se to může. Ale může se to i předtím, než to začne praskat. Potom ještě ten Anaheim, ten je úplně vpravo, to je vlastně paprika, na které já jsem úplně začínal, když jsem si zasadil nebo zasel nějaká semínka, z toho mi vzešly jenom 3 rostliny, protože jsem se o to nestaral, tak jsem je dal do záhonu, tam jsem se o to taky nestaral, ale nějaké papriky na tom přece jenom vyrostly, tak jsem to pak sklídil a hrozně jsem se divil, že mi vůbec něco vzešlo z toho. Tak to byly právě ty moje začátky. Výhoda této papriky je, že ona roste rychle. A v našich podmínkách klimatických je to ta, které se asi daří nejvíc. Jo, ona dokáže růst relativně dobře i v chladnějším podnebí. Potom je paprika čínská, to jsou ty naopak náročnější papričky a zároveň jsou to ty nejbrutálnější. Ta palivost se tam pohybuje až třeba ke 3 milionům jednotkám té Scovillovy stupnice. A nevýhodou je, že je náročná na teplo, ale zase říká se, že celkem dobře snáší stín. Jo. Takže dá se pěstovat i u nás, ale spíš je to takový ten, ta
takové to pěstování už třeba v skleníkách nebo v květináčích, asi bych tohleto nesadil do půdy na záhon, bez toho, aby tam byla nějaká ochrana nebo aby tam bylo nějaké větší teplo. Nevýhodou je, že ona roste poměrně dlouho. Obecně je to tak, že ty pálivé papriky jsou náročnější, ten cyklus je delší a že třeba oni prostě zrejou pomalu. To znamená, když to vysejete někdy na začátku února, tak můžete počítat s tím, že třeba v září nebo v říjnu teprve budete moct sklízet. Takže zatímco u těch setých tam to jde dřív, ale tady právě ten cyklus je dlouhý, to je 180 dnů, no, od zasetí až po sklízení bývá. Zase nějaké varianty, které jsem, nebo odrůdy, které jsem vám tam napsal, tak Habanero Naga, ať už je to třeba Naga Zolokia, Naga Morich, Dorset Naga, to jsou takové ty kultivary, které jsou vyloženě pěstované pro to, jak to pálí. No, znamená, oni to šlechtí, ti pěstitelé, kříží to různě mezi sebou a dělají z toho, snaží se vyvinout co nejpálivější papričku. V současné době nejpálivější je ta, co je tam na té fotce napravo, Carolina Reaper, která má nějakých těch 2,5 milionu jednotek pálivosti, ale zase záleží na tom plodu samotném, záleží na té rostlině, jestli třeba jestli ona třeba rostla na slunci nebo ne, to se prostě na té pálivosti taky podepisuje. Jo? A taky každý plot je jiný trošku. No. A záleží i na zralosti. Jako obecně ty méně zralé zelené papriky jsou pálivější, červené jsou pak zase sladší, že ta pálivost se tam ztrácí, ale záleží, jak se to prostě sebere, jak se to vypěstuje, jak se to třeba i zalívá. Četl jsem třeba, že podle toho, jak zalíváte papriku, tak ona buď to pálí víc, nebo ní podle toho, jestli ona má nějaké šoky z toho, že třeba jednou za čas je zalita, tak by měla více pálit, a nebo když zalíváte pravidelně, tak by tolik pálit neměla. A zase to je individuální. Pak existuje ještě paprika křívlatá, Capsicum baccatum. Ta je populární v Jižní Americe a to je právě ta, která se říká ahi. A co je na ní zvláštní, je to, že ona obvykle bývá oranžová, když roste, znamená není červená, ale je oranžová. Když ji vaříte, tak ona zežloutne. Proto se třeba říká ahi amarillo, protože když ji vaříte, tak ona je žlutá. To je zralosti. Tato vpravo, to je taková zajímavá odrůda, která, co jsem tak zaznamenal, tak nedávno se stala populární Bishop's Crown, protože jako kdyby ten tvar toho plodu připomíná biskupskou čepici. Není zase až tak pálivá a je to hlavně taková varianta, která je populární třeba v Ekvádoru nebo v Peru. Tam se tohleto hodně pěstuje. Pak existuje ještě paprika chlupatá. To je zvláštní tím, že ona se nedá, nebo prakticky se nedá křížit s těmi ostatními. Můžete třeba křížit papriku světou a čínskou, ale jako do toho křížení se většinou nezapojuje tato, protože to je tak odlišná, že by prostě to neklaplo. Zvláštní je, že má černá semena, jako jediná z těch druhů. A mývá chlupaté listy, proto ona se jmenuje paprika chlupatá. A jsou to takové ty velké keře, třeba můžete mít i 4 metry ten keř. No a ty plody hodně připomínají třeba jablka, říká se jim manzano taky. No. A typická varianta je třeba rokoto. Když se vrátím k té paprice čínské, ona se jmenuje paprika čínská, ale pochází zase ze Střední Ameriky, víceméně ten název byl přišknut omylem, když se lidi myslí, že je z Číny. Tak a poslední je paprika křovitá, to jsou takové ty keříky, hodně často ty papriky rostou vzpřímeně tady na tomhle tom. Ale může být i vzpřímená třeba paprika setá, Capsicum annuum, ale tady tohleto je úplně typické. Typicky třeba tabasco nebo piri piri. Já nevím, jestli ta fotka tam vlevo, jestli ona není digitálně dobarvená, ale je tam jako kdyby celé to spektrum těch barev, jaké to tabasco může mít. Takže asi tak. Co se týče toho, co třeba pěstuju já, tak klasika beraní rohy. Nevím, jak přesně se ta odrůda jmenuje, jak když jsem to kupoval, tak tam bylo na tom napsáno jenom beraní rohy pálivé, tak podle toho tomu říkám, ale beraní rohy v podstatě všecko, co se takhle tak kroutí, tak ta podlouhlá paprika. A jsou to vlastně ty, které jste někteří zkoušeli v tom nálevu. Mám tam i jako kdyby čerstvé plody, tak to můžete vyzkoušet ještě u té koštovačky. A tyhle ty fotky jinak jsou u mě ze zahrady. No. Výhoda obrovská tady tohle je, že to roste rychle a že se to dá sklízet už třeba v červenci a je to pálivé. No. Zatímco některé ty jiné odrůdy, které mám, tak třeba rostou pomalej.
Potom varianta, která se jmenuje Gutera, je podobná tomu, tomu beranímu rohu, ale má trošku jinak stopku a nekroutí se tolik a roste vyloženě jakoby do délky, takže typický takový ten Cayenne, jakoby. Jako odruda, kterou vyšlechtili Morava Seed nebo Moravia Seed, teďka nevím, jak se to jmenuje přesně. A užívám druhým rokem, taky roste to dobře a je taková pomalejší sice, ale taková hodně odolná. Jak ona, paprika obecně nestává se, že třeba by byla náchylná na nějaké choroby nebo takhle. Tak na rozdíl třeba od rajčat, která se musíte starat víc, musíte je jako kdyby stříkat nějakým fungicidem, tak papriky jako kdyby jsou tohle ušetřeny, že obecně ty plody není třeba nějak zvlášť ošetřovat. Ono to roste v podstatě samo a roste to dobře. Pokud vyloženě něco jako kdyby nepokazíte, nebo vám tam třeba nepřijdou jako mšice nebo nějaké svilušky, ale obecně jako, to je celkem bezproblémová rostlina. Chalapeno asi budete znát, to jsou to právě to, co jsem vám tomu ukazoval na začátku, že to jsou ty, které musí praskat. Ne, nemusí praskat, ale obvykle se sklízejí, když praskají. To je takové, může to být až 6 až 12 cm dlouhé. Chalapeno se hodně používá, že se třeba plní ty papriky. Že oni to jako kdyby naplní třeba sýrem a může se to třeba ještě obalit v nějakém těstíčku nebo v obalu a je to celkem dobré, když to je rozmařené. Pak ještě pěstuju habanero a to je paprika, to je právě Capsicum chinense, to je ta čínská paprika, já jsem ji ani nedával do záhonu, dal jsem všechny do květináčů, co mám a celkem to roste, uvidím, jaká ta úroda bude. A je to taková ta, oni působí takovým trošku až nevzhledným dojmem ty papriky. Každá je jiná, každá se různě, jako, je to prostě takové ty, jsou to tyhle ty nepravidelné tvary těch paprik, ale jsou hodně pálivé. Já jsem zvědavý, jak to dopadne, protože já jsem to vypěstoval ze semen, co jsem si koupil papričky v Kauflandu, jak se prodávají v sáčku takové ty různé chili. Tak jsem z toho vzal semena a zasel jsem to a vzešlo to a uvidíme, jak to bude pálivé. Mělo by to být asi ta nejpálivější, co mám, ale uvidíme, jak to dopadne. Tak, sladké odrůdy, to už je věc, kterou spíš pěstuje Eva, která třeba pro mě není až tak zajímavá, ale když třeba chcete, vím, že třeba syn, ten má hrozně rád tyhle ty nepálivé varianty, že třeba chce prostě papriku ze zahrady, tak nemůžu mu dávat chili, jako by to hosté, tak má tady ty nepálivé. Tak, co všechno budeme ochutnávat, já to nemám úplně přesně, protože jsem to sepisoval, když jsem to ještě neměl zbaleno, co všechno sebou povezu, ale ty omáčky zhruba odpovídají. Ještě jsem neskoušel to Marečkovo srazové potěšení, takže pak vlastně ta omáčka, kterou ode mě Mareček dostal teďka na narozeniny. Já mám dvě, jednu si můžeš nechat, ale druhou otevřeme. No uvidíte, já vám ke každé omáčce potom něco řeknu. Řeknu vám, čím je zvláštní, nebo jaké má třeba suroviny. Potom nějaké meše. Jaký je rozdíl mezi omáčkou a mešem? Ono se to, ten meš, nedá asi přeložit úplně jako do češtiny. Když si koupíte třeba od chili doktora, tady tohleto, to tak je tam vyloženě napsáno, tohleto to není omáčka, je to jenom ten meš. Jako omáčka je třeba, když si tam k tomu přihodíte rajčata nebo nějakou zeleninu, smícháte to, ještě okuřeníte. Ale ten meš, to je vyloženě jenom ta paprika plus sůl a ocet a to je všecko. Jo, to je vyloženě jako skoro prakticky čistá ta paprika, nic navíc, jo, žádná rajčata nebo takhle tak. Potom tam mám i ty plody čerstvé, mám tam i naložené, ale to už jste mi většinou pojedli. A to je asi tak, ještě tam mám nějaké sypané a osušené, ale to asi předpokládám, že zkoušet nebudete. Proč jíst sušenou papriku, když si můžete dát omáčku. Co se týče nějakých zdrojů, tak mám tam knížky, na které se můžete podívat. Někdo to rád pálí, to je taková ta příručka pro pěstitele, hlavně teda spíš pro začátečníky, protože jsou tam takové ty víceméně základní věci, je tam nějaký katalog paprik. Potom ještě od Pavlase, čili kuchařka, to jsem si nechal koupit od Evy na narozeniny. A z toho právě pocházejí recepty na ty omáčky, které budete ochutnávat. A jsou tam samozřejmě i jiné recepty, jako třeba na jídla z chili. Takže kdybyste měli chuť, něco vás tam zaujalo, tak se můžeme domluvit, koupit suroviny, které chybí a něco ugrilovat třeba, nebo uvařit.
A ještě pak od těch dvou lidí, Ens Buchčíková, to mi taky koupila Eva, ale z toho jsem zatím nic ještě nevařil. Tak, pokud jde o nějaké zdroje a literaturu, tak tadyhle děkuji vám za pozornost a pojďme ochutnávat. Thank you.